Vy jste blbý. Ahoj. Já se jmenuji Anička Šubrtová. A já nechápu, co mají všichni s tím Facebookem. Jako, kdo tam není, tak neexistuje. Nejsem od toho, abych se vtírala. Takže. Já jsem se na Facebook přihlásila. Ale ne proto, že bych si tam chtěla seznamovat. Jako ty trapky, co si tam fotí svoje kozy. Ale proto, že úplně normálně ráda poznávám nový lidi. Tak jsem si tam založila profil. Teď to po mně chtělo jméno. Tak si nebudu vymýšlet žádný trapný přezdívky. A normálně jsem napsala, jak se jmenuju. Anička. Kočička. Sexy bombička. Pak to chtěla fotku. Tak jsem se normálně vyfotila na profil. Teď jsem zjistila, že nejsem namalovaná. Založila jsem si profil. Tak počkám, no. Jestli někdo začne otravovat. Ahoj. Jmenuji se Karel a už jako malému mi máma říkala, ať se nestydím za to, co jsem. A já. Jsem borec. Dneska večer chci jít pařit. A rozhodně nechci jít sám. Domů. Tak se podíváme na web, jestli tam není nějaká nová číča. Wow. Jedna tu je a má tady i fotky. Tak na ty měchy bych si rád zahrál. Požádám ji o přátelství a uvidím. To jsem přesně čekala. 10 minut na Facebooku. A už si mě chce přidat do přátel nějaký borec. No tak mu to odkliknu, ať má hošánek radost. Wow. Tak ta si mě odklikla hodně rychle. Ta bude hodně žhavá. Možná jsem měla ještě 10 vteřinek počkat. Teď si bude myslet, že po něm pálím. No každopádně tahle kočička by zasloužila pořádně naložit. Napíšu jí to pěkně, ostře a na rovinu, ať ví, co jí čeká. Ježiši, čet. Mě tady bliknul čet. Borec píše. Ahoj. Jak se máš? No to bude nějaký ňoum. Kdyby mi aspoň na rovinu napsal, že mi chce pořádně naložit, ale tohle.
tak mu napíšu, co chce slyšet. Ahoj. Mám se mocinky Božánkově. A ty? Aničko, já ti ukážu, co to znamená mít se mocinky Božánkově. Aničko, sluníčko, nechceš večer protáhnout po barech? No a jestli není blbá, tak pochopí, že po barech tam bylo trošku navíc. To bude nějaký básničkový ňouma. Kdyby aspoň napsal, chci tě protáhnout na zádech a slyšet tvůj vzdech. To bych s ním okamžitě přerušila komunikaci. Ale když je to takhle, tak mu odepíšu. Borečku, mocánky ti děkujánkuju. Za úžasňákovou básni jdu. A jaké bary máš na mysli? Smajlík. Aničko, není bar jako bar? No a na mým baru se ti bude líbit. Teda on má nějaký bar. Teda ne, že bych byla na prachy, ale že je hodnej, jsem poznala už z té fotky. Teda ne, že bych byla nějaká zlatokopka. Ale normálně se ho zeptám. A Borečku, co máš za auto? Smajlík. Aničko, to neřeš. Protože tak jako já, tě ještě žádnej nepovozil. Teda, ten bude mít bávo nebo méďu. Máš méďu. Aničko, až uvidíš mýho méďu, nebudeš tít jiného. Teda, on má fakt méďu. No teda, méďourovi. Jsem si tu svoji tlustou prdel ještě nevezla. A Borečku je novej a naleštěnej. Aničko je jako novej. No a jestli bude naleštěnej? No tak to záleží hlavně na tobě. Co to je za hovado? On mě zve do baru a chce, abych mu za to umyla auto. Tak to nikam nejdu. No ale zase bych nerada přišla o to nový facebookový přátelství s tím meďákem. Já teď nevím, co mám dělat. Ale já tady mám Máju. To je moje bestovká kámoška. A my se vždycky vo všem radíme spolu. Tamhle sedí, Majo, pojď sem. Pojď nahoru, pojď mi poradit. Pojď, Majo. Nedělej krávu a pojď. Se nedělej, že mě neznáš a pojď. V tom necháš, jo, nebo co? Ona je děsná. Pojď sem. Ještě vytlemíš, ne, tady. Tak, mě za ruku. Se všude držíme za ruku, kam spolu chodíme. Tak, mám tam jít nebo ne? No, jdi.
já mu napíšu. Tak Borečko, já tam půjdu. Ale pod tou podmínkou, že sebou vezmu Máju. Protože to je moje best of kámoška. A největší osůbka na celém světě, kterou úplně nejvíc lovískuju. A chodíme všude spolu. Aničko, já jsem si Máju prohlídnul. Vem jí sebou. No a já vám slibuju, že vás budu lovískovat v obě.